Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u druhého pohledu na hru Hearthstone Heroes of Warcraft. Dnes se podíváme na nějaké to rozbalování balíčku, bojování proti opravdovým žijícím a klikajícím hráčům a asi taky na nějaké to prohrávání, protože mi to zas až tak dobře nejde. To se dá dělat, hra je fakt výborná, opravdu mě velice baví, no a já myslím, že už půjdeme na to, na co všichni čekáme, a to je rozbalování kartiček. Sehnal jsem si 5 balíčků karet, koupil jsem si je. Nebylo to zase tak hrozné, ale pro účel videa proč ne, jdeme na věc. První balíček karet. Z každého balíčku karet máte celkem 5 kartiček a budeme doufat, že některé budou dobré. Tak, co pak to tady máme? Pirát, tak toho myslím už dokonce mám. O, zlatá kartička. Zlaté kartičky jsou úžasné v tom, že jsou zlaté, nic víc prakticky nedělají, jestli se nepletu. Je možné, že se v tomto ohledu mýlím, ale mám za to, že zlaté kartičky jsou prostě lesklé. Stejně jako jsme měli Magicky nebo nějaké takové Pokémony, oni se leskli a blištili, byli super. Tak, co tady máme dál? Cold Blood. A pro Rogunu na tu nehraju. A pozor, fialová kartička. Ojojojojoj. Tak tohle je perfektní karta pro druida. Buď to si vyberu dvě karty, anebo obnovím 8 životů. Tak to je super. A drak. Drak, neboli Pax Doty. Takže to jsou hezké kartičky. Jdeme dál, co pak to tady máme? Máme tady Iceland pro mága. Zmrazí nepřítele a pokud už je zmrazen, dá ještě 4 damage. Krása. Dále tady máme zvláštní kartičku, to je rare, pokud se nepletu. A tato dá 2 damage, no nic moc, mága nehraju. Tak, tohle je na paladina a když tvůj nepřítel zahraje miniona, sníží jejich životy na jedno. To je hezké, to se mi líbí. Tak, toto je na jakéhokoliv povolání a kdykoliv tento minion dostane damage, tak si bereš kartu. To bude fajn na prísta, když mu budu dávat větší počty životů. Tak a Brewmaster toho už mám, ten je fajn. Jdeme dál, ještě nám zbývají 3, tohle je jako o Vánocích. Tak, co pak to tady máme? Jo, tak tohle už mám, pokud se nepletu. Dread Crozer, jo. No, vzhledem k tomu, že nehraju za nikoho se zbraní, tak tohle mi celkem ničemu. A další epic, to už mám, kruci. Rare. Tak, tohle je Felguard na Warlocka. Zničí i jeden tvůj mana krystal. Tak to je pěkně k ničemu, ale tak co už se dá dělat. A Forgen, jo, ten je fajn. Tohle se mi hodně líbí, tohle mám rád. Tak, jdeme dál, už nám zbývají jen 2 balíčky, takže jdeme na věc. Dust Devil, to je fajn, to se mi líbí. Arčok, a na šamana hraju moc. Dá mu silence a pak zraní život, tak to je krása. Přichází rare. Změní život všech minionů na jeden. To je fajn, pokud je váš nepřítel v převaze, když to řeknu takhle. Jdeme dál. Epic. Ano, zase na druida, tak asi evidentně budeme hrát druida. Vytvoří strom o dvou životech. Treant charge? Ano. Ale umře na konci kola. Aaaa. 3, pane bože. Tak tohle je boží karta. 3. Oh, tak to je skvělé. A poté, jasně. Jo, to se mi líbí, to je hezké. A poslední balíček, doufám, že dostaneme nějakou úplně brutální, legendární šupa mega kartu. Tak, máme tady zase na paladina, to moc nehraju. Mark of Nature, budeme hrát evidentně druida. Ježíši Kriste. Dá minionovi 4 útok, anebo 4 životy a taunt. Krása. Divine Shield, jo, tak ten bude nesmrtelný pro změnu. Hound, hezky na Huntera. A jako poslední tady máme rare kartu na Huntera. Kdykoliv je secret odhaleno, dostaneš jeden durability na tvou zbraň, nebo na něco určitě. No, evidentně, výborně, takže to jsou naše kartičky, máme tady nové. A nyní si tedy poskládáme nový balíček karet. A jak tak koukám, tak si asi vyberem někoho, u koho máme hodně. Máme hodně u paladina, mága, u mága máme sakra hodně. No, poté tady máme spoustu u Huntera. To je hezké. Ale my si vytvoříme šamana, protože ten se mi nejvíc osvědčil. Takže vytvoříme si šamana. A pojmenujeme ho jednoduše, bude se jmenovat prostě... Prostě šaman. Tak. A budeme vybírat kartičky. Takže si vezmeme healing. Tohle je bezva karta. Tohle mám úplně hrozně moc rád. Vezmeme si snad všechny, které jdou. Jo, dá silence a pak dá jeden damage. No, zatím přeskočíme. Frost shock, to je super. Tohle je velmi dobré. Flame tank totem, to je taky dobré. A hlavně Wind Fury. Hex. Poté si dáme tady Bloodlust. Tohle definitivně chci.
A v poslední řadě si nepletu, tak už bychom si měli vybrat nějaké příšerky. Takže, kdo je fajn? Já často používám tohle healera, ten je moc dobrý, to si vezmem dva. Potom tenhle, tohle jako není zase tak úžasná karta, ale je skvělá na ničení více nepřátel, když máte nepřítele někoho, kdo má jeden život a chcete se ho rychle zbavit, tak tohle je celkem hodná karta. Tak, tohle je hezká karta, tu si vezmu, i když nedělá asi moc nic, tak, tak si ji vezmem, protože je zlatá. Následuje drak, nemůže být zamířen magií, to je možná celkem, ale jo, vezmem si jednoho minimálně. Tak, teďka by to chtěl nějaký taunt, takže když si vezmeme, a tady máme pozor, tady už máme toho hodně. Chtělo by to, tohle si vezmu určitě, vezmu si dva, tyhle jsou SC, prosím zabalit. A nyní, co bychom ještě mohli? Kdykoliv dostane damage, tak si vezme, no tohle není nic pro mě, protože já nemám žádné štíty, kterým bych ho ochránil, takže to není zrovna ideální. Forgent, to určitě. Tohle je taky moc fajn, taky dobrý. Charge určitě, ty si vezmu dva. Ale teď bychom potřebovali někoho fakt moc silného. Protože jak tak... No, jak tak koukám, tak máme moc trojek. A máme málo... Máme málo těch více úrovňových. Ne, musíme některé vyhodit. Takže Vorgena dáme do prčic, Huntera dáme do prčic, vezmeme si tohodle. A máme ještě jednu kartu, což bude tady tenhle. Oj, tak se vezmeme tuhle kartu. Zlatá rare, boží kartička. Tím pádem je můj prostě šaman hotov a my jdeme do boje. Jdeme si vybrat, tentokrát, když už trošku vím, dáme si ranked zápasy, neboli zápasy, které jsou hodnocené. A dostáváme za to jakési body a medaile. Vezmeme si šamana, kterého jsme... Ne, moment. Jsme si vytvořili vlastní deck, tak si to taky také prostě vezmeme. Prostě šaman, prostě jedem. S tímhle balíčkem karet bych byl možná schopný porazit i trošku zkušenější nepřátelé, protože jsem tady většinou selhával na tom, že jsem měl nezrovna vyhovující balíček karet, protože ruku na srdce neměl jsem. Měl jsem ten základní, takže zase toho tolik neměl. Teď mám spoustu. Tak, jdeme proti někomu, kdo se jmenuje Graver nebo něco takového, je to Warlock. A nejedu jako první. Takže co to tady máme? Máme Wind Fury, to si určitě nechám. Hex přemění na žabku. To určitě chci. Charge je moc silný a healer je dobrý. Já si tyhle kartičky nechám. Nestojí zas až tolik money, tudíž já je můžu použít z začátku hry a nemusím čekat půlku mapy, než se vlastně někam dostanu. Další úžasnou věcí, která se mi líbí na této hře, nevím, jestli jsem to říkal v předchozím videu, ale hrozně se mi líbí to, že můžete manipulovat s těmito objekty, které jsou tady. Já si právě nabiju katapult, vystřelím ho, nabiju ho znova, tady rozpálím oheň, rozfoukám vlajku, rozhážu, zavřu bránu, zavři se, tak. Tak, co pak to tady máme? Vyčerol, minione. A sakra, tohle im, tenhle není moc fajn. A vzhledem k tomu, že já nemám zas až tak moc možností, co můžu dělat, tak použiju můj coin. A vyčerujem si totem, doufujeme, že to bude ten tontovací totem, není je to healovací, no doprčit. Tak uvidíme, jak moc dlouho mi to vyjde, jak dlouho mi to vydrží, protože asi ne moc dlouho. Buď to schytám já, nebo tenhle zmetek. Nebo ten totem. A další, hnedka tontovací kartička. Tak ty jsi měl štěstí, kamaráde. Jo, dostanu to já. Fajn, bezva. Tak to mám radost, díky moc. Wind Fury. A už mám dvě kartičky Wind Fury, to je sice hezké, ale nemám je na koho použít. Takže vyčerujeme další totem. Doufujeme, že to už bude ten tontovací. Výborně, vykryjeme jeden útok. Druhý sice dostanem, ale co se dá dělat? A to bude asi zatím vše. Já většinou hraju karty tak, respektive hraju tuto hru tak, že si šetřím karty, že se snažím hrát spíše do endgame a neničit ze začátku, jako to dělá tento pán. Nejsem si jistý, jestli to je v jeho případě to nejideálnější, protože já jsem šaman a já dokážu dělat obrovský brutální damage, který by definitivně nechtěl schytat. Tak, a to je přesně to, o čem mluvím. Toto je ten Elven Archer, který dokáže vystřelit. To definitivně budeme potřebovat, vzhledem k tomu, že nenapadá mě, tak moment, musíme si udělat nějak inteligentně. Jo, tak počkat, já vyčaruju, jo, to půjde, takže vyčarujem totem. Výborně, tak tenhle jsem přesně nechtěl, skvěle, tak prostě střelí do toho. Střelíme do něj, přijde o jeden život, sice teďka budu oba dva útočit přímo do mě, přijdu o pět životů, o dalších pět životů, ale většinou je nutné ze začátku tak se obětovat, aby jsme mohli získat nějakou pokročilou hru. Takže už ho naštval ten jeho heal. A výborně, Voidwalker, další tauntovací zmetek, no tak to mám teda fakt radost. To už je další do naší sbírky, to už má celkem dva. A Sukuba, vezme si jednu kartu, doufám, že nějakou dobrou. Další taunt, díky bohu, aspoň tak. No ale teď jsme se dostali do dost nemilé situace, vzhledem k tomu, že to není nejideálnější moment, jak se na to tak koukám. Je třeba s tím začít jednat, je třeba s tím něco udělat.
Potřebujeme se zbavit této sukuby, která by mi teďka mohla udělat spoustu škody tím, že já bych útočil do těchto štítovacích a ona by mě to rozsekala. Tím pádem já přeměním tuto potvoru na žabku a nemusím se o ní starat. Tak, ale teď jsem si zhatil další možnosti mého taktického plánu a budu muset, jak tak na to koukám, obětovat svoji lučišnici, aby jsem se zbavil jeho útoku. Následně vyvolám healera a ošetřím se, ať má nějaký cíl, na který bude útočit, a já mám nějaký damage, který můžu prakticky vypustit. Problém v tom je, že teďka mám karty, které jsou hezké, které jsou strašně dobré v tom, když budu mít konec hry, když budu chtít zabít někoho na konci hry nějakou brutální kartou. Wind Fury, boost, další boost a ještě k tomu Charger. To je krása, bohužel ne pro mě, protože ruku na srdíčko tady s tím asi moc neudělám. Tak, moje kolo, prosím nějakou hezkou kartu. Zase to samé, to snad není možné. Tak, teďka musíme hrát defenzivně, musíme hrát hodně defenzivně a musíme vymyslet, jak to uděláme. Dobrý, a tenhle má jen jeden život, takže já bych se měl vynasnažit, aby jsem jej udržel na živu co nejdýl, protože on může zabíjet, takže nejdřív zabiju tohle, ten mi neuškodí, a pokud on bude útočit do tohoto, protože uvidí, ach bože, on má 3 životy, tak bude zemře, protože má vysoký damage. Sice i ta má karta zemře, na druhou stranu je to dost dobrá výměna, kterou jsem ochotný podstoupit. V případě, že bude útočit do mě, což se taky může stát. Výborně, kdyby útočil jen do mě, tak mu roztrhám jeho obranu a to by bylo moc fajn. Protože už mám jen 19 životů, on má taky 22, ale zase má celkem úctyhodný balíček karet, který by mě mohl... No, nejsem si jistý. Tak, výborně, vstalo se přesně to, co jsem chtěl, tím pádem tímto útočím zde a tímto útočím zde. On přišel o všechny své kartičky a já můžu volně útočit do jeho postavy. Tak, tohle dá 1-1, to není zas tak moc, to si možná nechám i pro někoho jiného, i když na druhou stranu proč sakra ne, že jo. Vyvoláme si toto, dáme mu 1-1, teďka útočí 4 a celkem hezká rána. Jo, řekl bych, že to bylo celkem pěkné. Tak, a teďka bych mohl udělat něco, aby jsem obránil svou kartu, která je toto. Teďka je pro mě dost vážená, tím pádem já ošetřím tuto kartu. Sice já vím, že nemá žádné poškození, ale teď jsem z ní udělal tauntovací kartu. Takže já vlastně jsem ochránil tuto kartu před útokem. Což nevím, jestli byl ideální tak, ale zatím uvidíme. Teď potřebuji fakt Hellfire, no boží, tak jsem přišel o všechny karty. Huch! Tak to mám teda moc velkou radost, ještě jsem použil všechny karty. Tak, a máme tady sovu. Dobrý, takže to se sovou. Vyvoláme totem v každém případě, doufám, že bude healovací, tak to je fajn. Vyvoláme sovu a budeme silencovat. Já ani nejsem si jistý, co přesně dělá ten silence, jestli nemůže útočit, nebo naopak může útočit, nebo já nevím, uvidíme příští kolo, jestli se bude něco dít. Tak, healuj toteme, potřebuju tě. Ale ta sova je pěkná, to je moc hezká karta, herkot. Tak tohle je potvorák, vzhledem k tomu, že on čaruje, tak tohle není moc dobrá karta. A útočit může. Bezva, to je jak bolestivé zjištění. Ano, konečně nějaká kartička, to se mi líbí. Tak jo, dobrá, takže my bychom měli vytvořit co nejrychleji nějakou ochranu. Já musím vytvořit co nejefektivnější ochranu, tím pádem toto ne. A teďka, Wind Fury nebudem dávat, dáme tomuhle taunt, tím pádem oni budou muset útočit do něj, tím pádem tenhle přežije a tím pádem možná se dožijeme dalšího kola. A to by možná šlo, kdyby se to vydařilo dobře. Když se to podaří dobře a on bude útočit jen jednou postavou, tou druhou mi ji nezabije. Takže on má teďka možnost, my nemůžeme je zabít všechny, že ne? Teoreticky může. Kurňa! To doufám neudělá. Ne! On má velký spell power, tím pádem jsem prohrál. Nevěřím, že jsem schopný ještě toto nějak otočit, protože mi smetl mé karty ze schodu. Já mám tady 2 Wind Fury, to je fajn, že je tu mám. To mám teda fakt rado, že je tu mám, ale vypadá to, že s tím nic moc neudělám, protože tohle jsou karty na boostování někoho. A já jsem doufal, že mi nějaká karta přijde, bohužel, evidentně ne. V tom případě, co můžeme udělat? Tím pádem já můžu někoho zmrazit, ale i tak dostanu, když bych to udělal nejlépe, co bych mohl, 7, 8, 9, no tak to jsem stejně prohrál. Tím pádem já poděkuju za hru. Krásně zahráno a koncí, neboli vzdáváme se, protože tady moc toho udělat nemůžeme. Fakt to hezky zahrál, líbilo se mi to. Problém je v tom, že já jsem to nezahrál moc hezky, nevím, jestli to teď balíčkem. Moment, mám v tom balíčku vůbec dost takových karet, které bych chtěl? Toť otázka, podíváme se na to, jestli to tam doopravdy mám, jestli to je to, co chci. Tak moment, podíváme se na prostě šamana. Tak, šok dáme pryč. Můžu teda nějak remove, můžu disenchantnout, oh, bože můj. Tohle zase moc tak dobře nechci, takže
Healing, ano. Frostshock, ano. Ano, ano, ano. Windfury určitě, draka nechcu. Totem definitivně ano. Hex určitě, grizzly jasně. A ten Frostshock je kde? Dva Frostshocky, nechám si jeden. A vybereme si další. A teď potřebuji nějaké fakt hodně dobré karty, sakra. Potřebuji nějaké šestkové nebo sedmičkové. Potřebuji někoho, kdo bude fakt hodně dobrý. Já potřebuji tohodle. Mám už dva, doufám. Mám dva, výborně. A ještě... Ještě tohodle, ale možná bych mohl ještě někoho vyhodit, tak na tím myslím. Ještě vyhodíme tohodle a vezmeme si někoho, kdo má brutální damage, protože to je to, co já přesně potřebuju. Corehound, to bude moc dobré. Tak jo, zkusíme, vylepšili jsme si balíček, doufujeme, že tentokrát už to bude mnohem lepší než minule. Play, prostě šaman, zhůru do boje, mám úroveň 6, což je... To není nejlepší úroveň, samozřejmě nejlepší úroveň je 10. Ale uvidíme, jak mi to zatím půjde s tou šestkou. Ono by vám to mělo losovat nepřátelé, kteří jsou adekvátní vaší úrovni a vašim schopnostem, které umíte a jak dokážete hru ovládat. Ale poslední dobou se mi zdá, že tento stroj je rozbitý, že se to točí nějak moc podezřele dlouho, pak mi to najde nějakého brutálního devastátora, který si každý den na snídaní sežere jednu kočičku a zalije se jim mlékem. Nejsem si jistý. A Hunter, ti jsou otravní. Strašně otravní, hrozný otravní hrdina, ale. Na druhou stranu to snad možná i půjde. Healing, Voodoo Doctor a Charge, to je dobré. Já myslím, že tímhle to dokážeme. Tak a podíváme se na tuhle mapu. Na téhle mapě je zajímavé to, že tady vidíme jakousi, já nevím, tygří kůži. Já ne, já ji budu chviličku vytřepávat, protože je zaprášená. A uvidíme, co se bude enterny, já teďka nemám moc co dělat. Budeme vyklepávat a za chviličku vidíte, co se stane. A ježišmarja, z toho gepard. Tak, teďka si tady zapálíme oheň, ať je nám teplo. Tam někdo spí, rozsekáme tady tyhle liány, zasvítíme na očička, vyhodíme krystal a vytvoříme duhu. Tak co, už zase jdu já, výborně, o, totem, výborně. Tak, teďka zase nemůžu nic dělat, takže volám můj totem, můj základní totem, prosím, tenhle jsem, ale jako není špatný. Huntři jsou otrávní v tom, že mají pasti, že dokážou střílet prakticky každé kolo, když mají už 7 a více krystalů. Neustále do vás budou střílet, tím pádem mi stačí 15 kol, aby vás zničili. Jenom tímhle, nic víc nepotřebujou. Věřte nebo ne, z toho mám strašnou radost. Tak, co to tady máme? Máme tady tohle, to už se bude definitivně hodně hodit. Já si volám další totem, budu si šetřit kartičky. A ano, tontovací totem a já budu útočit do hrdiny. Já ho budu tak trošku, budu ho štvát. Jejíc mi je zima, co se to tady děje. Budu ho štvát a doufujeme, že ho donutím udělat nějakou bláznovinu. Výborně, tontovací kartička grizzly. Ona bude útočit do toho, snad mi ho nezabije, ještě nějaké kolo to vydržím. A ano, to je kombo, které chci. To je přesně to, co já potřebuju. Takže jakmile se dostanu na nějakou vyšší úroveň, tak to půjde samo. Fajn, takže vytvoříme, no. No, ale jo, obětujeme toho chargera, aby jsme zabránili útokům na naši osobu. A budeme opět pokračovat v útoku. A mohl bych si ošetřit tento totem, jak tak nad tím uvažuji, ale nebudu to dělat. Výborně, takže jsem mu zase smetl všechno, všechny jeho trumfy ze stolu. Důležitá je i psychika, záleží na tom, co děláte, jak děláte a hlavně jako jak si nad tím přemýšlíte, nebo a prosím, tady máš nějaké kartičky, vem si a běž domů. I to záleží, tak co? Bubníky, jedeme. Co si co nám vybere zase panem? Raptor, výborně. Potvora a vlk a sakra. Tohle dobrá kombinace jakéhokoliv potvoru. No, výborně, takže máme dva vlky. Tak, ale dobrá zpráva je, že o jednoho vlka přijde další kolo. Hned další kolo, co půjde. O, tontovací kartička, to je to přesně, co jsem potřeboval. Takže dáme si totem, prosím, nějaký dobrý spell power. Výborně, tak ten skoro vůbec nepoužívám, ale nevadí. Zabijem jednoho vlka, tím pádem se sníží damage tohle zmetka na 4, i tak je to dost. Na druhou stranu, pokud bude chtít útočit, tak může, ale stejně přijde o všechny. Minimálně přijde o jednu kartu příští kolo, tím pádem já nemusím dělat nic moc a dám konec kola a budeme se koukat, co udělá. A on když zautočí těmito dvěmi menšími kartami, tak já mu je zabiju. Když útočí touto velkou, tak sice umřu, ale umře i on a jeho damage bude 2. Teda pokud nevyvolá dalšího zmetka, to mi nenapadlo. A dalšího zmetka. Wow, proto je Hunter strašně otravný, protože má spoustu krokodýlů a pejsků a raptorů a zelených orků. No, šíp, tak jo. Na druhou stranu všechno, co mohl, vyplácel právě teď na mě. Takže co použiješ? Vlka, výborně, takže všichni přišli o jeden damage, tak to byla hloupost. Gratulace. A teď už útočí přímo na mě. Já bych s tím měl rychle něco udělat, protože jinak to nebude vůbec vtipné. Tak, co tady máme? Máme tady sice šestku, ale já když ho vyhodím, tak on mi do něho bude útočit a ničeho nedosáhnu. Já potřebuju, ať se dostanu ještě trošičku dál, já potřebuju takovou osmou... Jo, osmou úroveň. A takže já ho dám freeze, tím pádem mu ho zraním, tohle.
A chtělo by to, abych sem vyvolal healera na odlákání pozornosti a jeden totem, prosím. Tak, healovací totem. Tak ten je mi celkem k ničemu. A na druhou stranu tenhle teďka nebude útočit. Tím pádem jsem se tak trošku ochránil. Nejsem si jistý, jestli on dokáže s tím něco udělat. Mám za to, že Hunter ani ne. Takže uvidíme. Ale řekl bych, že ne. Tak, co bude se střílet? Bude se střílet. Tohle je Arcane Bolt. Arcane Shot, pardon. Takže můj healovací totem je v high, tím pádem dvě damage pro něj pryč. Můj healer splnil svou roli výborně a celkem se dostal jen 5 damage. A on si vybere tři další karty, respektive jednu ze tří dalších karet. Fajn, s tímhle jsem relativně spokojený. Ale ne, tak tohle už přestává být vtipné. A on ho ale ne. Tak jo, tohle není vtipné. Tohle definitivně není vtipné, takže totem, ne, to jsem nechtěl. Tak teď jsem to pokazil. A teď jsem to pokazil solidně. A co jsem to provedl. To je přesně ta psychika, o které jsem před 5 vteřinami mluvil. A proč zpátky, ne? Zpátky do mé kapsy, ne? Kruci. Já mám jednu útočící jednotku, kterou ven nemůžu dát, protože jsem vyplatil svou manu. Do prčic, nevadí, tak tohle bylo trapné kolo. Na druhou stranu, no tak teďka dostanu 10. Jo, pane bože. A Corehound, výborně. Tak tohle jsem pokazil a solidně. Jo, ještě něco, ještě výborně, mám 10 životů, toto kolo bych nazval úspěšným kolem. Tak jo, teď ho dáme ven. Zvýšíme mu damage, takže kdokoliv na něho zautočí bude. Ne, já jsem takový blázen. Proč to dělám? To je zase tak, jak člověk nepřemýšlí, kdyby jsem si to přečetl, tak tady je napsáno Distern, což znamená, což není nějaká němčina, ale je to toto kolo. Tak teď si nejsem jistý, co mám dělat. No nic moc, nemůžu dělat nic. A teď jsem mrtvý. Tak to mi to teda jde krásně. To mi to teda jde naprosto brilantně, já jsem vysloveně nadšen tím. O, dokonce mě zabije rovnou šípem. A Corehound za 10, výborně steady shot a mě si nechá jako jednoho hubku vlastním lukem. Já ti tímto mnohokrát děkuji, pane Mark, těžko říct. Bylo to hezké, opravdu hezké, moc hezky zahráno. Já evidentně musím dost upravit svůj balíček, mám tam spoustu kouzel, ale velice málo jednotek, na které je můžu aplikovat. V tom ta hra je krásná, že musíte taktizovat, vymýšlet, vylepšovat a neustále upravovat. Já jsem s touto hrou naprosto spokojený, velice se mi líbí a neuvěřitelně se těším, co přinesou další updaty. Já vám tedy tímto mnohokrát děkuji za pozornost, doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát palec nahoru, protože palce nahoru signalizují to, že máte o tuto sérii zájem. Tím pádem čím více sérií, respektive čím více palců bude nahoře, tím více sérií, dílů sérií bude. Já vám tedy tímto mnohokrát děkuji za pozornost a loučím se s vámi.